kvůli scénáři a intoužským dialogům se na to koukat nebudeš. Ty víš, co nevím já. A já vím, co nevíš ty. Fakt. Já myslím, že on neví nic. No, ale jedno vím jistě. A to, že je... No, že to je... Že je to... Že je ten... No, kde je? Je tady. Já teda nevím absolutně kdo, a je mi to upřímně jedno, páč za chvíli tu udělá strašný bém. Chceš něco říct? Chci říct jen, že Transformers Pomsta poražených. V neděli večer.